Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku z Moravy a Slezska Hastrmanův kožich. Tak se pěkně uložte do postýlek. Začínám vyprávět. Na konci dědiny za humny byl rybník. Kolem dokola měl pevné hráze a z jedné strany stavidlo. Přes den si u rybníka hrávali děti, na večer pacholci tam plavívali koně. A přesto se tam jednoho dne nastěhoval Hastrman. Odkud přišel, nikdo nevěděl. Zabydlil se pod starou vrbou. Bylo tam dost místa pro starou truhlu a poličku, kde měl dvě řady hliněných hrnečků. Na kolíky pověsil nějaký ten kabát, klobouk a starý pánský kožich, který byl jeho největším bohatstvím. Jinak mu stačila jedna pánev na rybičky a nůše s pentličkami, nitěmi, knoflíky a hřebínky. Přes den Hastrmana u rybníka nikdo neviděl. Pořád se toulal po kraji jako hadrník, jindy jako kramář a nikdo nevěděl, co vlastně dělá. Sousedé nechávali Hastrmana na pokoji. Jen děti před ním varovali, ale chasa si z něho dělala šprýmy, že chodí někam za nevěstou. Měli pravdu. Hastrman hledal nevěstu. Nahlížel do chalup i do statků a nebál se jít ani k muzice. Ale jen tak nějaká se mu nelíbila. Jedna se mu zdála tenká, druhá tlustá, třetí smutná, čtvrtá hubatá. Jednou z večera seděl Hastrman na stavidle a klátil nohama nad vodou. Nevěděl, co má dělat. V tom se ve vrbičkách objevil stařeček. Jak uviděl Hastrmana, chtěl vzít do zaječích. Potom si to ale rozmyslel. Byl tu zvědavý a chtěl si s Hastrmanem popovídat. Tak nám včera pěkně popršelo, sousedé. No však už to bylo přece potřeba, aby se nám na poli něco urodilo. Hastrman se po stařečkovi nedůvěřivě kouknul a čekal, co z toho bude. Když se stařeček neměl k odchodu a pořád jen tak povídal pro nic za nic, Hastrman na něho zaskřehotal. Brkekekek, možná máš pravdu, ale já mám vody dost a o víc se nestarám. Brkekekeke. Vidíš, sousede, a to bys měl, když je dobrá úroda a zrno, mají i slepice co zubat a taková smaženice ze slepičích vajíček, to je to nejlepší jídlo na světě. To jsem ještě nikdy nejedl, brekekek, broukl Hastrman a vzpomněl si, že má hlad. Já si usmažím rybičky, když mám hlad. Tak já tě tedy zvu na tu smaženici, řekl velkomyslně stařeček a plácl Hastrmana po rameni, jen to plesklo. Hastrman vyskočil a chtěl honem do rybníka. Stařeček se ale dal do smíchu a ze široka mu povídal. Pojď se mnou, sousedé, a neboj se, stařenka nám udělá k večeři takovou smaženici, že se budeš olizovat až za ušima. Já bych moc rád šel a tu smaženici ochutnal, ale co tomu stařenka řekne, až mě přivedeš? Staral se Hastrman. Nic se neboj, stařenka je moc hodná ženská a udělá všechno, co mi na očích vidí. Stařeček byl v ráži a nedal jinak, než že Hastrman musí hned s ním. Jen ho napadlo, co asi řekne stařenka. Hodná byla, to ano, ale stařeček si za celý život tolik toho nenavymýšlel, že by musela mít svatou trpělivost, a tak jsem tam mu také vyhubovala. Už byli skoro na cestě, když se Hastrman vrátil a než se stařeček nadál, skočil do rybníka. Jen tož bluňkl. Za chvíli byl zpátky a pod paží nesl pořádnou rybu. Něco prý stařence do kuchyně. Stařeček byl z Hastrmana celý vyjevený. Voda z něho jen kapala a když si vzpomněl na umetou síňku a na světnici, dostal strach. Tak došli k chalupě. Bylo už šero a na návsi nebylo nikoho. Z Hastrmana pomalu voda okapala a dělal jen mokré šlápoty. Stařenka svítila a čekala na stařečka. Když se objevil ve dveřích s Hastrmanem, jenom křížek na čele udělala a řekla: "Koho pak to vedeš, stařečku? Toho souseda neznám." A stařeček jí hned všechno pověděl a vzal od Hastrmana rybu, že to je do kuchyně. Stařenka si jen povzdychla, dala rybu do škopíčku s vodou a poslala je na dvorek, než tu smaženici udělá. Stařeček byl rád, že se stařenka nezlobila a vedl hosta na obhlídku. Na dvorku měli chlívek pro kozu a vepře, kurník pro slepice a ještě v přístodůlku byl kůň. Stařeček ho jednou koupil někde od vojáků, ale pořád ještě dobře sloužil. Kůlně stál starý kočár. Když ho Hastrman uviděl, byl celý u vytržení. "To je tvůj kočár?" "A čí by byl?" vychloubal se stařeček. "Ten jsem koupil od pana hraběte za pár zlatek." "Líbí se ti?" "Líbí, a jak?" vzdychl si Hastrman. "Jestli budeš chtít, tak tě někdy svezu. Jezdím o svatbách, se svadebčany a o křtinách a někdy vozím do města i rychtáře." "To mě svezeš za nevěstou, když přijedu takovým panským kočárem do mlýna, děvčem nechtít bude a tatík mne také nevyhodí." "I to se podívejme, to je novina. Hastrman se nám bude ženit." Smál se stařeček. "No to víš, že tě k ní odvezu, je bohatá a hezká." Hastrman zazelenal, přešlápl z nohy na nohu a moc mu do řeči nebylo. Jen se díval na ten kočár a už se viděl, jak v něm jede jako pán. Když mu stařeček nedal pokoj a pořád na něm vyzvídal, tak mu odpověděl: "Je ze mlýna přes 3 dědiny. Já mám vodu rád a ona snad také, když vyrostla ve mlýně." "To se tedy na ní brzy pojedeme podívat," řekl stařeček, kůlnu zavřel na petlici a šli do chalupky. Stařenka je volala k večeři. Stařenka udělala smaženici do velikého rendlíku a postavila jej na stůl. K tomu dala 2 lžice a každému 2 krajíce chleba. Stařeček s Hastrmanem se pustili do jídla, jen jim za ušima lupalo. Stařenka se uklidila na lavici u kamen, aby si mohla lépe Hastrmana prohlédnout. Byl to takový malý pořízek, nikde nic a přece ho všude bylo dost. Když viděl, že se stařenka na něho nehněvá, byl v chalupě jako doma, ani moc šlápot nenadělal. Chodil ve vysokých botách, zelených kalhotech a kabátku, že si ho lidé pletli s myslivcem. Jen ten klobouk na 3 facky a zelené vlasy ho obyčejně prozradili. Od té doby, co chodil za nevěstami, viděli ho vždy zažehleného a učesaného s kytkou na kabátě. "Tak co, stařečku, pojedeme zítra do mlýna?" ptal se Hastrman, když se najedli. "To není jen tak, panáčku," ozvala se stařenka. "On se musí také starat o živobytí a nejen jezdit po všech čertech s kočárem." "Ale stařenko, když jsem to sousedovi slíbil, tak pojedu," stál na svém stařeček. "Však já to nechci od stařečka zadarmo," skřehotal Hastrman a z kapsy vytáhl hrst rybích šupin. Jak je kladl před stařečka na stůl, byl tam jeden stříbrňák vedle druhého. Stařenka vyskočila z lavice a hned šla peníze počítat. Byla jich pěkná řádka. A tak stařečkovi už nic nevyčítala. Hastrman se domluvil se stařečkem, že pro něho přijede ráno k rybníku. Potom dal pozdravení a zmizel za dveřmi. Druhého dne stařeček vyhřebelcoval koně, vytáhl kočár z kůlny a vymetl z něj smetí. Koně zapřáhl, potom si oblékl sváteční kabát, dal stařence po hubičce a vjel na náves. Jel jako zamlada, jen se za ním prášilo. U rybníka už na něj čekal Hastrman, vystrojený v panském kožichu. Stařeček zastavil a jen nasedl na jeho trhnutí, popohnal koně a jeli. Kola jen drnčila a kočár se natřásal, ale Hastrman byl spokojen. A kde mám zastavit? Už si ve mlýně byl, sousede? Aby nás mlynář nevyhnal řemenem, staral se stařeček. Jen jeď, brkekek, dostanu-li jeho dceru za ženu, bude dobře. Když mi mlynář nedá, bude zlé. Vodu mu poženu takovou silou na kolo, že ani nebude stačit se otáčet. A potom ji zase vezmu a bude mlýn na suchu. Jen ať si vybere, mrkekekekekeke. Stařečkovi se ta Hastrmanova řeč vůbec nelíbila, ale byl rád, že jede s kočárem, a tak jeli. Když přejeli 3 dědiny a byli u mlýna, vyběhl mlynář na dvůr. Myslel, že k němu jede sám pan hrabě a on zatím Hastrman. Zelený panáček svlékl se z kožichu, klobouk narovnal a vystoupil z kočáru. Mlynář kouká a kouká, nevěří svým očím. Hastrman hned k němu. Pane otče, jdu si k vám pro nevěstu. Ze všech děvčat v okolí je ta vaše dcera nejhezčí a nejbohatší. Já také nejsem žádný chudák, tak bychom mohli jít za sebe. Když to mlynář uslyšel, práskl čepicí o gatě a hrozně se rozlobil. Kdo to jakživ slyšel, aby Hastrman šel do mlýna na námluvy? Já ti, panáčku, dceru nedám, ale uváži tě v mlýnci ke sloupu a napráskám ti líkovým provazem, že ty rány nikdy nespočítáš. Brkekek, pane otče, to nedělejte, já jsem tu pánem nad vodou a mlýn bez vody nemele. Tak ty mi budeš ještě vyhrožovat? Chaso, kde jste kdo, pojďte na něho! A hnal se hned po Hastrmanovi. Ten však jen zaskřehotal a 3 skoky byl na můstku přes potok. Mlynáři zahrozil pěstí a skočil do vody. Když to stařeček viděl, na nic nečekal. Práskl bičem a ujížděl ze mlýna. Domů přijel na obrátku a stařenka se divila. Jak pak vám ty námluvy dopadly, že už jsi tady? Ani se neptej, stařenko. Mlynář vyhnal Hastrmana ze mlýna a bylo po námluvách. Já se mu, stařečku, nedivím. Kdo by dal děvče Hastrmanovi? To jenom ty jsi v něm viděl souseda a nevím, jak bys dopadl, kdybys mu odmlouval. Ten se tak brzy neukáže. V kočáře po něm zůstal kožich, jistě se pro něj zastaví. Dám jej zatím do komory přes bydlo, řekl stařeček a šel pro kožich. Nechtělo se mu se stařenkou o tom zeleném panáčkovi povídat. Uběhl nějaký čas a Hastrman se v chalupě neobjevoval. Jeden krajánek v hospodě povídal, že kdesi přes 3 dědiny řádí ve mlýně Hastrman a mlynáři škodí, kde může. Stařeček poslouchal, ale k tomu se nehlásil, že tam Hastrmana sám zavezl. Přišla zima a stařeček pořád chodil kolem kožichu. Až jednoho dne si ho oblékl. Padl mu jako ulitý. V kožichu bylo jako za pecí a stařeček se v něm hřál celou zimu až do jara. Sluníčko už pořádně hřálo, když ho svlékl a pověsil zase do komory. Jednou dělala stařenka pořádek a padl jí do oka ten Hastrmanův kožich. Vzala prut a pěkně ho vyklepala po jedné straně. Potom ho obrátila a chtěla ho vyklepat po druhé straně. Ale nevyklepala. Jak obrátila kožich na ruby, rozpadl se na kusy v suché lopuchové listí. Stařenka se lekla a 3krát se nad těmi čáry uplivla. A teprve potom začala láteřit. Ještě jednou mi přivezeš do chalupy takovou čelátku, oba vás vyženu z domu. Stařeček vykoukl z kůlny, kde zpracoval starý kočár a nějak špatně slyšel. Co jsi, stařenko, říkala? Jen se podívej, co máš z toho kožichu. Tohle ani koza nebude žrát. A dala se do pláče. Stařeček hned přiběhl a když viděl a slyšel, co se přihodilo, povídá stařence. Nic si z toho nedělej, kdo to mohl vědět? To jsou Hastrmanovy kousky. Viděla jsi, že z rybích šupin uměl udělat stříbrňáky. Proč by nemohl mít zlopuchý kožich? Ale stařenka byla celá nešťastná, že připravila stařečka o kožich. Víš co, stařečku, jestli jsou tam v truhle ještě ty Hastrmanovy peníze, pojedeš hned do města a koupíš si nový kožich. Jak to řekla, honem běžela do komory. Stříbrňáky tam ležely, jak je tehdy uložila. Stařenka peníze dala do šátku a stařeček zapřáhl koně do kočáru a jeli do města. Tam mu sama vybrala ocáskový kožich, pěkně vyšívaný. Nebyl to pánský kožich, ale selský. A stařeček se v něm také dobře ohřál. A jeli domů s veselou. U rybníka stařeček zastavil a šel se podívat, jestli se Hastrman nevrátil. Nikde ho ale nebylo a v dědině se už nikdy neukázal. Nezapomeňte se zapsat do kanálu, dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc!